Proti proudu řeky se dá plout, sice těžko, ale přesto. A v horských říčkách se dá možná i jít. Opřený o kluzké kameny, rukama i nohama stoupat až k prameni a o svém já tam chvíli snít. Proud studený a velké balvany, ledová tříšť a síla proudu tě budou do těla i do čela bít. Rozbít tvůj lidský sen a víru se budou snažit a to budou bez zábran chtít. Obranou pro tebe bude jen blízký i vzdálený cíl. Ukázat světu i sobě, že dobře jsi žil. Dobrý chléb, dobré pivo, dobré slovo i dobrý obraz, že jsi vytvořil. Udělal a stvořil obraz řeky a proudu, který má břehy, do jejichž barev jsi všechno své uložil. Říčka se mění, mění se v řeku a řeka zas v moře. A tam ve vlnách je lidská vůle i snaha mít. Ekologie vztahů, obrazy hor a řek, malířova štětce i lidských přání a vír. Kouzlo přírody, tatranských říček, bělostných vodopádů a slastných chvil. Ypsilon však je tam též, jako znak nemožnosti dosáhnout úplně, napořád a beze zbytku svůj i náš lidský cíl.